Kudy půjdem? Ty vole, kudy půjdem? Já nic neumím. Jako v tomhle díle byl přetlak? Mi ani neříkej. Já nevím, jak tudy pryč. Že tudy to nebude. Nebo jo? Pravdu? No tady to je medvěd, ne? Ne, tady nebyl. Tak to nevím, odkud jsem spadnul. Ne, tam ani nevylezu. Výborně, tak musíme faktury. Tady jsem potkal medvěda, ne? Proč jsem zase zpátky? Ludžo, brášku, vítej. Díky za lajčík. Tady jsem jednou byl. Je. Papáni berem. No, byl jsem tady nebo ne? Nešel jsem nakonec do práce. A nemám odpolední. Mě zrušili směny. Měl jsem mít raní. Měl jsem mít i zítra raní, ale nemám. Takže zítra dopoledne bude ještě Tomb Raider a pak už mám děti. Co to je? I have learned all I can from the carnage. Nic, co by bylo pro mě velmi důležitý. Já to chci! Dej mi to! To je všechno? Tady ještě. Já jsem už do práce. Tak taky dobrý, ne? Tak mi to řekne naštěstí předem, no. A tak když už jsi tam, tak už si tě tam nechali, ne? Padělo. Pojď sem. No, ale šíp nemám. To je špatný. Mám si upgradeovat šipy? Výborně. Nepojedeš domů. Tak to se dalo čekat, no, tak trošku. Když už tam dorazíš, tak oni už tě nějak využijou. To je běžná praxe. Ale já fakt nevím, kde je ten. Tady někde přede mnou, ne? Tady jsem měl, jo, tady to je. Výtečně. Je to tam? Lukino, díky za like. Inventory. Ale já to chci upgradenout, já si to... Poison? To je blbý, ne? To mi díky za ten like. Já jsem sebral 3 houby. Romane, taky díky za lajčík. A co to je za blbost? Tady, aha. Výborně. Tak jo. Máme ho trošku upgrade jiný. A co je tady to? Tak. Hmm.
No a dneska bychom to zase měli tak nějak do 12. Já bych odpoledne zašel do kina a večer bychom zase dali Warzone, co mi na to? Hello? Dad, what's happening? They're fools! You're scaring me. I'm close, Lara. Close to something important. Someday, you'll understand. I don't want to understand. I just want you to stop. Be my dad again. Jak jste se vyspali? Já bych se teda klidně ještě vyspal. Ne. Ale bylo to lepší než stát ve 4 ráno. Čekal jsem. To je zase kdo? Ups. Čau. Runner down. Uh-oh. No někdo po mně, já mám jeden šíp. Richie, díky za like. To jsem tolik dobře. Se ukaželka, zabijeme ho. Čím jsem ho zabil? Oláci ho zbraně? Fanning out to pick up the trail. Roger that, but it looks like they've retreated. Primary objective is to find the miss. Romane, díky za 390 hvězdiček. Zaokrouhl jsi to na 25 000. Pojďte mu rád ten fajřík. Porad je to moc hlasitý. Porad je ten alert asi nejhlasitější. Přesně tak. Fire pro něj. Zaslouží si ho. A ještě někdo, jo. Spread the word. The native set snares in the clearing. They must have planned for us to pursue. Ha. No, a co to je? To nemůžu sundat? Jeho nemůžu sundat? To je špatný. Ale já chci jejich zbraně! Teď měl jenom moje zbraně, ne? To řekl jako kdo? Co jsem neudělal dobře? Já se schovám, můžu se schovat? Já jsem pořád schovaný. Tak nejsem schovaný. Tady byl někde týpek, ne? Jeden týpek. A co to koukáš? Nechci na něj koukat. Tak, si vás tady akorát vybrat všechny. Než půjdu za dalším týpkem. Ale mají tady věcí, panečku?
Prostě... Oh. K čemu mi to je? To nechci. Tak, nechci to. Tady najdou všichni ty týpci? Heads up, we haven't restored the uplink. Expect interference on all transmissions. Co tu dělaj? Já už celé zbraň. We still haven't located the missing survey team. That's still our primary objective. Eyes open. Mám nějaký šip, k tomu další šip? A co tady máme jako? Aha, já jdu úplně na druhou stranu, okej. Tak jo. Ale uděláme si nějaký ten šíp ještě. Víme, že peří máme dost, ale šípu ne. Tak, jsem u sebe v kempu. Ale tady by nepotřebujeme, potřebujeme na druhou stranu. Jdu správně? Jo, teď jdu správně. Ohohoho. Tak, kde je kdo? Ale holuby se sem vrací. A to jdu začal za tím medvědem, ty, to se mi moc nelíbí. Nebo teď už chcete jako můžu vyříkat s medvědem, jo? Jdu správně. Jo, jdu správně. Ale mi se tam teda nechce. Co uložím? Nebudu ukládat tady kamarádovi na jeho 33%, který jsi tam uložil několikrát. Mám ho zabít, jo, jako? Tohle fakt, že jo, fakt, že mám jít za ním. Já myslím, že jsem mu docela ublížil, ne? Dobrý. Ještě jsem si to uložil, ty vole. Doufám. Jak ho mají zabít? Ne, neuložilo se to prostě. Vás to neuloží. Listen to me. This discovery is too important. Hami, hami, svačinka. I don't give a damn about my reputation. Já bych si dal takový svačinku, Shimi. Když bych ten like. Ale ne, ne, že já budu dělat svačinku. Hej, jak ho mám zabít toho medvěda? A tohle to se mi nelíbí. Tak. Já jsem mám na féra. Jejich zbraně. Roger that, but it looks like they've retreated. Primary objective is to fight zpátky. Tři houbičky. Výborně. A já si můžu udělat to, ale ne. Že my jsme ho možná mohli... Počkej. Fůl. Dva za dvou. Tak. A ono se to mění?
No dobře, ale... Já to jako trošku nechápu. Fakt jenom jeden klacík? Já myslím, že se z toho dostal mnohem víc, ne? Spread the word. The natives set snares in the clearing. They must have planned for us to pursue. Got it. A zoomovat můžeme, jo, ještě, výborně. Tak, vylutovali jsme ho, máme šip zpátky. Tak na co je tam ten save potom? Jenom v tábořiště to jde ukládat, jo. Takže já, když je tady všechny pozabijem, tak se můžu vrátit do tábořiště. Nebo ne? Já nemám šipy. Tak kam jsem je dal? Aha, tady jen střelím ty fuj smradlavý. No tak jo, už víme. Tak už víme čím... Tak to bychom mohli toho ne? Toho medvěda zabít těma smradlavýma. S čím co? Je takhle, aha. Dobře, dobře. Počkej, ale proč jsem nekon tady? Jo, aha, už vím, protože jsem došel zpátky do toho tábořiště. Spread the word. The natives set snares in the clearing. Ah, šetříme šipy. A dostal jsem 3 navíc. Výborně. První z něho není. Ne. Pořád nemáme ale ty. Stonky. Prosím, dej mi 2. Dej mi 2. No jo. Teď mi dá 2. Aspoň tady to mi to random. Že nemusím vždycky počítat s tím, že dostaneš full. Tak. A jdeme v klidu pomalinku na ně. Oni tady nejsou. Jsou tu. Ten se zastav. Zastav se. Na chvilku se zastav. Doufám, že vám nevadí, že vám tam leží týpek. Then they retreated away from the facility. This was a coordinated feint. They're trying to spread us out. Until can fuck this up. These aren't peasants. Yeah, these are guerrilla tactics. They need to go straight for the comms array as soon as we should. We may have a problem. We're gonna need counterinsurgency protocols. It'll blow the timetable. Constantine's not gonna like this, but it's better than getting picked up. We're never gonna. Advancing. Tak. Mami. All teams, keep your eyes open. The natives booby trapped the woods. Odkud jsem to slyšel? Pro mě je to docela chaos tady to. No, vybereme je. Zabijeme ještě nám toho hovaďáka, ať máme z čeho co nejvíc. Že mi rádi věci, že jo. Tak, tady máme 2, ne? Pokud se nepletu. Mám takhle plejtvat? Trošku mi tady hapruje zvuk. Ale slyším úplně někde jinde.
Tak, máme všechny. Horizont. Já jsem chtěl ten horizont zkoušet, ale... To je hrozný open world, ne? Jako že to je hrozně velký. Jo, a včera jsem koukal na tu hru, jak jsme to, jak tady někdo psal. Aha, no, prostě nějaká hra. A to se mi nelíbí. No, jak jsou tam ty mecha dinosauři, nebo co to je, ne? Tak. A weapon? No jasně, že ho chci vylepšit. Tak. Takže teď jsme uložený, jo? Jsme uložený. No v nic tak nejsou šípy, tam jsou pera. Co já vím. No tebe to bavilo u toho, no ale já... Jako, já neříkám, že by mě to nebavilo. Ale aby jsme s tím nezasykali fakt celý rok potom. Kde jsou pera? No, jedno máš kalhotek a druhý je někde... tamhle. V hnízdě. Já nechci za ním. Jakože si vylezu sem a on za mnou nevyleze, ten týpek? To nevylezu ani já. Kde to bylo? Tady. Vidíte, jestli jsme utržím PS5. Ne, já si nahoru. Ona nahoru nevyleze, ale. Ta Julina. Nebo tady ten stromeček myslíš? A to jsou zase houby. Ono se hned pustí, ne? Má z toho snad automatický skákání, nebo já nevím. Nebo jakože vlezeš za tohle, nebo co? Já důvěřuju, proto to zkouším. Ale si ze mě děláte prdel. To prostě nejde tam vyskočit. Ani na jednu. Mě to prostě okamžitě pustí dolů. Tak, já nevím no. Rychlej v boji. Jako jo no. Utíkej, Laro! Nekecej! Bože.
Já si to nepamatuju. Ale ne, nezapálil, to byl houbičkový elixír pro něj. Ale já ti chci vybrat, ale. Tam bude pánů vevnitř. Tak co s ním? Dobrý. Mám plus jeden medvěd. Nemám jedovatý šipy, nemám nic. Jo, tak jdeme k němu, jo. Nemá s tím problém. Děláme. Jo, přesně tak, poslední šip za 5 minut 12, jo. On tady bude určitě hodně věcí, hodně dobrých věcí. Na co tady má kůži? Ten mě hospodařil. Tady nábytek, všechno, ty jo. Semi autopistol, jo. 1 ze 4, výborně. Jsem hrozně nadšený, že něco takového tady vůbec můžu mít. The prophet and his followers have been tra- Ještě se na ten zbytek, no. A houbičky. Houbičky jsou důležitý. Jak jsme někdo zjistili. A co se zjí? Jak bude tam ještě jeden? Vůbec se ze mě neděje srandu. Na to nemám prdící šipy. Full, máme dva. Jo, tak máme. Tak nevím, či chci dolů, anebo nahoru. Tohle nevylezu. Takže to bylo podplatný. OK. Damn it. Co je nahoře? Čekaj, to se vracím zpátky na to místo, kde jsem byl, ne? Jo, tudy jsem přišel. Ty vole. Jsem zrovna nechtěl. Tak to mi dopad zbytečný chodit. Dobrý vědět. Jo, počkej, on ti bude radit dobře, víš? Johnny. That's gonna be cold. An arrowhead carved from bone. This looks like Mongol craftsmanship. Já jsem si říkal, to je něco pro mě ovalpart. Krásný. No ještě, že má Lara ten pohled, ale ta zima je docela jako... A to ty holce docela nezávidím. Pojď nahoru, tady si něco naberdem. Paisa. A sort of passport. Ale musíš na Twitch. Zašimím. Já potřebuji dřevo? Fakt? Jinak si ho nikdy neudělám? To není dobrý. Ty budeš mít sobě dřevo, viď? Určitě jo. Ne, nemáš. Tam je dřevo. Určitě tam bude dřevo. Držte mi palce, je tam dřevo. Je tam dřevo!
Výborně. Nikolko, vítej, díky za like. Jak se máme? Hunter. Bude dobrý, nic bude moc. Rychle vylepšit, vykraftit. Nekecej. Lepší čepel. Bereme lepší čepel. Říkaj, cože to tam mám? Jo, mám jednu destinaci jenom. Je fajn. To rádi slyšíme. No tak. Každý má si pro a každý má si proti. No tak musíte mu dát follow, abyste viděli kdy, že jo? To je přece jasný. Uši mi ho. Shinyho. Shimi, shiny. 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 It's Mongolian. They passed through here. I must be close to the lost city. Já jsem se netrefil! Ah, ještě, že to mám kousek. No ahoj, Kelišová. Máme se. A Byzantine war galley. How the hell did it get down here? Určitě nespadne. Jdeme. Tak. Jsme na úžasném místě. Já teda nevím, ale mně se zdála, je tady, aha. Mně se ta jednička zdála trošku víc easy než tady to, no, teda. Abych pravdu řekl. Jsem si úplně jistý, jestli to je dobrý nápad. Ale jo, dnes parada, co ty? Jo, konečně jsem se vyspal. Je to něco neuvěřitelného, ten pocit, že se člověk vyspí. Dneska jsem se chystal mi do kina. Po snad 8 letech. Got to crack the ice somehow. Já nemám lano ještě. Tak tady až příště, no. The Maria Dula. Takže jsem tady moc brzo. Výborně. To jsme rádi slyšeli. Prostě nemám šanci teď momentálně. Tak pardon. To jsem nechtěl. Takovouhle zdržovačku. Ale máme to připravený. Jasný, půjdeme nahoru. Neboj se. No, ale třetí týden na neskopence, to bych jako taky docela spal. Ale pak si zvyknout. Vstávat do práce. Fuj, tak so. Holka, tobě to jde. Zlato tady se válí, ty. Jo, pluj, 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 pluj. Už nemůžeš, viď?
Ještě nedivím. Aby se utopil. Ale God of War jsem taky ještě nehrál. Taky mi to čeká, taky mi tady o tom pokaždý říkají. I kdo. A asi někdy to taky budu muset dát. Co to je? Asi nic. Tak jsme u nich. Kamarádka. I'm not your enemy. Tak doufám, že zaměstnání není za lepší zaměstnání. You killed those men back there. I killed them to survive. I suspect you did too. 10 hodin, to se není problém u toho, no chuj. Days, at most. The invaders took many to já naštěstí nemůžu. You should leave this place before it's too late. I can't do that. I came here for something important. So did they. If I see you again, I'll put an arrow in your throat. Jinak u Warzone hodně zbraní dostalo nerf. A třeba Superbuff dostal, no dostalo BAR-ko, na který jsem zvědavý, asi si ho zahraju. Když jsem ho nikdy neměl moc rád. So, there are people who live out here. Tady nemám co? Nebyl důkaz. Nic tady nikde? Pojďme na ně! Pak můžu vylezeš nahoru, jo? A. Ah. Můžeš si dát challenge. Já jsem si dával taky 20, kam zmizel. Teď se mi restartnul stream, nevím důvod. Co tu bude? Byl tu někdo? Tady mrtvý týpek akorát. S penízkama. Penízky berem, ty se vždycky hodí. Kokos of Nesia, the astronomer. Aha. No, že jsem si dal challenge na 22 hodin, ne? Ještě minulý rok. Na Warzonech. Ale to byl extrém. Tak kudy kam? A co to je za místo tohle to vůbec? No tak já jsem odpad. Ale chtěl jsem zkusit 24 hodin, ale nedal jsem jenom. Já jsem ho trošku míň. A to už nešlo. Tady už nic. Co to tady všechno je? To je docela dobrý místo na lucení. A hobičky mám. Výborně. Tak, tady jsme to prolazili, tak jdeme dál. Aha. To je Ales.
Já jsem ztracený. Tady jsme ještě nebyli určitě. Jo, no jistě. Dřevo, no nekecej. Dvě jo, tak to kecá. To toho bylo víc. Ve školce, v přírodě, jo. Jako takhle, vím, že to má svý, nebo nevýhody, no, to není nevýhoda, že když máš doma děti každý den, krom školky. A já když mám jenom 7 dní v měsíci, tak prostě zbytek času mám čas, no. Tak. A tam je nějaký vchod do ničeho teda? Ne. Jo, tam odsaď jsem vylez. No, odsaď vylizem, tak. Já chci pryč odsaď, ale už. Kdy se odsaď leze pryč? Ne, tam už jsem byl. Odsaď jsem přišel. Kudy jsem přišel? No je těžší, jo. Byl jsem úplně fajzl. Hele, já to teď hraju na tady to na nejtěžší a nevím. Nevím, jaký je rozdíl mezi nejtěžší a nejlehčí. Jestli jako díl vydržím. To asi je jediný. Jestli je složitější AIM. Nothing I can do for him now. We're gearing up. I was on... Constantine is on his way down from the prison. Protože to bavilo, jako hrát to všechno podá dokola. Miloslavo, díky za like. Hey, can anyone hear me? Zabij ho. Aha, takhle. Crazy son of a bitch, rushing three armed men with an axe. I don't know how they managed to take one of them alive. Who the hell are these people? Myslíš, když mu dal hlavu tou flašku, že ho zabiju? Village up in these mountains, but they... No, boom. There, open up! To ne. To ne, musíš hned na to nejtěžší, ne. To je skvanda. A sekerku bych bral. Ale oni mi ji nedají. Tohle jsem dlouho neslyšel, Rosko, díky za follow. Roska. Dřevo se vždycky hodí. Tak on to bylo trošku štědřejší. Nějaký součástky. A vlky nechci. Vlky si nechte. There's more of them arriving. Jako v tom God of War, jak říkám, ještě jsem ho nehrál, takže jako... Já myslím, až ho někdy zahraju, tak bude taky problém třeba, že jo? On se to rozbil. Jako pak nedám hlavu? Got it coming.
Dám ti hlavu. Jeden cápek. On mě viděl. On mě fakt viděl. Kam utek? Kam utek? Kam utek? Vykrvácíš. Vykrvácíš. Já nemám šípy. To se na hovno ovládá. Fakt se to na hovno ovládá. Ale prdla je spusto. Ať si ty krabice, krabice nemůžu vzít, jo? Tak. Máme snad vše, co potřebujeme. Ne, tady je brýnka. Papáň a brýnka. Ale jako ty zbraně už jsem mohl mít dávno od něj, od těch týpků. Což mě trošku jako nervuje. To nic. Hrozně dostaneš. Vydrží ten týpek. Ha. No jasně, byl asi nahoru. A tě každý vidí. Ale ten nepoměr tý munice, jako když tam vidíš, jako že to je play ten hajzlík na šípy a dostaneš z toho dva šípy, je to docela smutný, jo. To bylo jako moc opotřebený. Aha, 24. To se mi to začíná líbit. Že tady toho typka vyberem. To jsem vybral, ok. Všichni jsou pryč. Tak. Podělka. Jako když tam ten zbraň vzal. No. To je lezeníčko. Panečku. Pak je to jediná možnost, jak pryč odsaď? Nebo šel ještě nahoru? Zcela chápu. Určitě to chápu dobře, že jo? No jo, pochopil jsem to dobře. Ooo! Oh, tady nemůžeme nechat. Chudák mrzlej. Ne, ne. Konečně máme zbraň? Představil jsem si to teda líp teda, no ale... The
Red Army is coming. Já bych bral fakt ty jejich zbraně, no, ale... To je můj problém. No jo. Nefunguje. Tak na tuhle stranu to bude lepší. A ty máš dneska volno. No jasně, že mám dneska volno. Jinak bych byl teďko momentálně v práci. A... Tak nějak si ho pokusím si užít, no to volno. Doufejme. Jako fakt je tady to docela nefér, když se bereš celou tu škatuli, ty jo, máš to jeden šíp. To mám jako plno? Nemám plno. Wow. To není dobrý. Mám sice zkrácený plat, no ale co naděláš? Jo, když není práce, tak není práce. Nebo spíš není materiál. I left you in charge here. Yes, sir. But we didn't expect such heavy resistance. You were to be my eyes. I expected you to see. You must know what is at stake with this operation. Yes, but no. No. You don't. No. How could someone like you? Go easy. Go easy. Také je to bída, jo, s tou prací u vás. Our goal is within reach, but we must be vigilant. Fonžo, zabijem. If we succeed here, a new world awaits. Já chci ty vaše AKčka. Constantine, you're needed back at the prison right away. We've got a captive who might know something about the artifact. Remain faithful. We will share in the glory of the divine source. Kdyby tady byly 2, 4, 6 typů, jo? Podle všeho. Všichni mají AK. What do we do with him? Nobody touch him. Looks like we got another fuel leak. What the hell happened? This thing is 50 years old. Yeah, looks like the valve failed. All right, let's get it shut. We can't afford to lose any more after that attack. Okay, I got this. Hold that part steady. Just need some more leverage. Damn it. I caught him stripped. You want to give me a hand? Yeah, sure. Так. Nedáme mu hlavu, že ne? Nebylo to stealth, ale rychlejší vyřešení neznám. Tak, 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 tak. My eyes. My eyes? No jo, bolí tě očička. Já se tě nedivím, ještě není mačka. Tak, tady to vyberem, tady to vyberem, což si nemáme. Já jsem na ně mohl tady to hodit, aha. Výborně. No jo, pro příště. Takže tady si bereme munici. A můžeme jít směle dál. Fakt je to smutný, taková 3 náboje, tyjo. No dobře, ale jak to zvedám? Jak to zvednu? Aha. No to bylo na ně.
Дом отсталкнул. Ау. Ау. Není dobrý. Takhle za tebou exploduje. Tak. Je dobrý, nějaká ruská základna. Constantine is here. The man who tried to kill me in Syria. He's violent, dangerous. He appears entirely devoted to his misguided beliefs. I seem to have a habit of running afoul of religious zealots. Já si můžu vybrat, jakou zbraň chci. His men on the radio mention a prisoner with information. Could it be one of the natives I've encountered? And if so, what does he know? Trinity will not be kind in their methods. Tak zjistíme ten největší. Perhaps I can find him. Find out what he knows. Tu největší bambitku nechceme asi. Tak. Jenom je to trošku divný, že můžu mít jako... Jeden skill. Výborně. Absolutně nevím, co se tam dávám, ale je to pohodě. Předpokládáme, že budeme mít všechno potom. A klaciky. Ty nesmí chybět. A tady je nějaká slepa. Zase jeden. Že by mi čtyřikrát vadilo, že nechodí do práce, to se víc nedá. Aspoň tady člověk může být s váma, ne? To už máme. Co je tady? Krom zajoka. Someone's rosary. Tak to se mi zrovna nelíbí. Tak jdeme zpátky. OK. Let's go. Jsi holka šikovná. Můžeš skákat, můžeš lézt. Not getting in that way without being seen. Must be another way. Tak jo, no. Jdem na ně. Postupně to vyčistíme. Dobře. Jseš přítel teda. Deset nábojů? Do čeho? To není pistolka. Momentík, já už budu mít něco lepšího. Tady. The loss of the fuel tanks will slow them down, but it won't stop them. Nebo tady já chci klaciky. Vylez nahoru. Jel si nahoře, že tam tak jako směle lezu. Asi nic, ne. Káš. Sud. Se vyplatilo. Peříčka. To jo, to beru.
Kde jsou ty vlci? Jsem tady viděl vlky. Fakt tam byli vlci. Tam budu až, když tam dopadnu, ne? A to vidím. No, to by si mělo hřát. Já se těch vlků docela bojím. Ještě když ho nemám uložený. Družina. I've infiltrated the red. Já tady ty vlky prostě viděl. A nikdo mi neřekne, že ne. Kde jste? Je tady munice všeho. Začíná hudba. Je tady někde někdo bude. Communication repeaters. Shanty must have installed these. Tady jsou vlci. Půjdeme nahoru, ne? Aby na nás nemohli. Doufám, že nedokážu vylézt nějakým způsobem nahoru teda, no. Máme 19 šípů. Jau! Ty dřevitej! Kam zdrhá ten vlk? Já si to druhý, ale ten si šel po mně. Máme ho dalšího vlčáka. Pírka nesmí chybět. Počkej, já to chci, ale co tam je? Jak se ten člověk dostane? No, tohle chci taky. Určitě něco bude. Tady jsou ty vlci. Ha ha ha! Tady to vybrat nemůžem. Tady nějaká díra do ničeho. Tak máme všechno možný. Nyní. Možná tady ty vlci nebudou teda. Ale možná tady taky budou. Jak se máme, tygře? Mě docela rád dělal, co jsou tady ty věci všechny. Ha? Dokud tady těm? Not going to be happy. We'll step up the pressure, but he
He's clearly had some experience with interrogation techniques before. We think he's the leader of the Remnant. He has to know about the Divine Source. Tak, máme si všechno. Get creative. This prisoner. Ale žádná akce zase. Maybe I can find him. Zabít pár vlků je sice fajn, ale jako nic moc jako to nedá tomu člověkovi. Pořád jenom hledal. Aj. Tak se v klidu a poklidu rozloučit, no. Máme to všechno. Pájo, díky za like. Motory jsem nepřišel? Tam zdrhnul. Zase do těch svých hlubin. Seber to. Tak. Vlci jsou KL. Houbičky potřebujem. Tady máme ještě pár věcí okolo. Očekal prostě, že na mě okamžitě vystartují nebo něco. Ale prostě oni nic. Protože ten člověk hraje fakt na to nejtěžší, co může, tak prostě krom záseků ve hře. No, vlci něco plánovali. Jdeme dál. Kamže mám jít? Takže tudy. OK. Tak pojď. Jsi nejlepší, já ti věřím. Zase slyšíme nějaký úžasný vlky.
Au. Nebudu tady vevnitř, ne? Že jo. Ne, tady nikdo není. Není tu nikdo! A na tohle já nemám vybavení. Tak jdeme dál. Ale kde jsou všichni ty týpci, co by tady měli být? To jako nemůže to být o tom, jako že... On tady zabije dvacápky z celý vesnice. A tím to prostě končí. Lara je šikovná, Lara to vyleze. Uděláme si další tábořiště. Tak. Zase můžeme něco vylepšit. Anna says that I need time away from my books Nemůžu, and papers every so often, if only to remember why I'm doing all this. I know you hate me going away, but it will be worth it one day. It will all be worth it. Sending my love to you. Work hard in school. I know your work was important, but it didn't feel like it. Mama shit. Up. Lezeme. Čím víš, tím líp. Houby nepotřebujem. Tak, lez nahoru. Co tady je? Nic. Se mi jenom zdá. No, ne, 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 skákej dolů. Si to zrychlíme tu cestu, ne? Stromečky se vždycky hodí. A já si to nemůžu brát z těch větších? To nevím teda. Asi se jí to nechce vyřezávat. Ale no tak. Spadni dolů. Tak, máme vše? Nemáme vše. Nevím, co je tam to. Tak jo. No, takový smutný už teďko, tady ty části té hry. Kde nic, tu nic. Sami zajímavé věci okolo, ale jako ne pro mě. No, to je zajímavá věc tady to. Pak jsi tady vedle mě? Napr, nesmím zamířit člověk. Děláme si ohýneček. Jo, teď vyšli nějaký nový jackass, ne? Zabava mě, že teprve čekám. No tak to se těším teda. Teďko dali nějaký nový Jackass, ale teďko nevím, jak se to jmenuje. Včera jsem se koukal jenom na kousíček. Ale na hrozně malý kousíček. Třeba to dokoukám. Look, I'm on your side here. I've been working as a maintenance tech for Trinity out here, but I've got to get out of here. These people are insane.
I've been stockpiling gear. It's yours. Так, не знаю, you can pay for it. They will lose a few missing items, but if they catch wind, or if they see me with you, I'm a dead man. Забыл, так что ты можешь взять? I'll need some untraceable currency in case things go south. Gold, preferably. You think we can make a deal? I'll see what I can dig up. Я то хочу, але... Co když to chci víc než on? Si to můžu vzít, ne? Je to konec? Takže se mám na to koukat. Kouknul, jo, říkáš. Communications were offline, but everything is now under control. If the situation becomes untenable, we will step in. It won't. You sent me for a reason. I was chosen for this. I will succeed. See that you do. Hey! Oh. Hele, já používám kody, no. Sice bych neměl, ale jako používám. Lara, are you okay? No, but poor Jesse. Oh, thank God. Hannah, what? What are you doing here? I don't know. I can't remember. What's happening, Lara? Jako rád bych vám řekl, koukneme se na ty Jacky starý a teď, ale jako so asi sorry. Nejde, no. To by mě asi Facebook sežral. Come after you. This is all my fault. Who were they? What did they want? The same thing my father was after. Oh no, Lara. I told you not to do this. Whatever they want, just give it to them. It's not that simple. Just hold on. I'll get us out of here. Somehow. Wow. Šáhni na ní. Talk. No, you bastard. Where's the divine source? Please, just stop. I don't know where it is. Jenom leď se by mě zežrávala. Tak se měš, jiný. That's enough. Warzone bude až večer, ale když koukám na ty nerfy teďkon. HDR nerf, Pennington nerf, ZRG nerf, AX50 nerf. Tak je to docela jako masakr. Vanguardiácky snipy se zlepšily. Dostali buff. Writing dostal buff. M82 dostala buff. Takže zase snipy nebudou zase tak... To je, oni se fakt snaží prosadit to nejhorší, co tam člověk může hrát. Is that a no? It's a no fucking way! Tell me, Anna, were you recruited by Trinity before or after you started screwing my father? I loved Richard. But he was blinded by idealism, and it destroyed him. What would you do with the artifact? Show it to the world. Tak ale je docela pěkná, ne? Ne, není. No. Ne. Lara je hezčí.
ale celá od bahna. We're done here. No. Not yet. Míro, díky za sdílení a za lajčík. Jak se máme? You and I. We can still be on the same side of history. Think about it. Yes, yeah. Ale mě jen tak nedostanete, já vás všechny ještě povraždím. Jenom potřebuji pistolku, šíp, maximální level, skill a ještě hromadu času na to. Dneska volně se. No je. Já taky, hele, já taky. Perhaps that's all he knows how to be. I thought I was alone. So did I, but here we are. To by ta ženská měla vědět, ne? Že má nějakou sponku. Ona to kolikrát se suvalo na zemi se tím, že ještě mám. Constantine has little patience. Nor do I. So I see. Nice trick. Can you get us out of here? There's no us. I don't even know who you are or why you're here. Já mám naštěstí ještě zítra volno. Takže ale bude jenom dopolední streamek, protože pak jdu pro děti. I'm not feeling particularly trusting right now. A užil si děti až krásně do neděle. You don't know how far I've come. What do you know about them? A set. Tudy. Ancient and secretive. They believe themselves to be doing the work of God. Tak, co budeme dělat? Naučíme Chrisu, jak nám přenášet věci. Oh, oh, oh. And what do you plan to do with that? Tak. They have heard that. Okay, nejlepší. All the more reason to get out of here. Tudy jako prolezeš, jo? Jsi dost dobrá. By mě by teda ta cihla hodně tlačila. Jo, spadly, dobrý. A tady jsou rovnou moje věci, no neuvěřitelný. A lano, tak už umíme jednu věc? Boží. Nazdar, to rané, díky za like. Jak se máme? No jasně, že je třeba to udělat si s dětmi. Od toho jsem si je dělal, že? Nebo to, abych platil jenom alimenty. Ty vole. Jo, já nemám šípy. Tak na co mi to je? Aha, zpátky, jo, zase. Výborně. Ale když nemám šíp? Ale já nemám šíp ani jeden. They're after the same thing as you. Something they can't give. It worked. Can you get out? Wow. Wait. Let me out. I can help you. I can't trust you. We may not be enemies. Ha ha ha. I can see that. I suspect you do too. Tak je dobrý, že to je v dobrý kvalitě. Jenom doufám, že se sem tam nezamotám, no. Tak je to trošku otevřený ten svět, tak je to... Místo má docela zamotaný. A já se tady když tak jako ztratím. Mě zradí. Já to vím, že mě zradí.
I'm Jacob. Lara. Take this. In case we get separated. Fakt ne, no... Což to je divný, ale... Přináším brát to samý. We have to move. I když jako tady to je úplně na maximální detaily, co to jde. Do you know the way out? Yes. Asi si preposlechnu ty kravinky. I've had some time to study this place. Co ještě chceme? Asi tady nic, co? Já jsem bez nábojů, mám jenom dva smradlavý náboje. Ale já jsem jako slečený, no vidíš to? Oni mi nenechali bundu? Trust must go both ways, Lara. Tý bude zima. Jí vystupnou bradavky. A history lesson. This place has its own scars. The Soviets sent prisoners here to work in the mines. That doesn't look like mining. It looks like an excavation. No, nechci už. Jsem viděl, to nechci. Ale máme tady bedínku. Máš si dobře to dané? To rádi slyšíme všichni tady. Lísteček se hodí. Co tě na tom zajímá? Já už nechci. Nebo rád to samý. No. To jsem já. Jdeme dál. Our best chance of escape is to make our way to the And what then? My village is in a valley on the other side of the mountain. We'll be safe there. Ne, nejdu z toho do žádné vesničky. No jo, tady jdeme nahoru, dobře. Tak! Tady bude veselo. Tak 15 šipů bude stačit. A my 20. Se mi hejbe. Se hodí. Vás tady je, ty vole. Pictures of ruins and
To není dobrý. Nabij to! Škoda, já nevěděl, že mi tady někdo bude čekat, ty vole. To je fakt smutný. To je tak smutný. Hele, červený tlačítko. Anna has let the mask fall. Škoda, jsem to... Jacob, po toho tlačítka jsem čekal víc. Found a way to open the inner gate. Head to the courtyard. I'm already inside. Tady je. Tak, tak. Vítečně. Máme tady věcí na sbírání. Všude se má munice najednou. Jenom se teď člověk musí trošku probít. Ale já bych bral docela to oblečení teda, že mě jí docela líto holky. Ty zimě. Abych pořád jenom běhal. A já když jsem to včera zkoušel s tím medvědem, tak jsem si říkal, že jsem to uložil prostě mimo tábořiště. To jsem si uvědomil, že vlastně ona celou noc bude stát na té uložené pozici. Což asi pro ně nebylo úplně dobrý. No ale plný, jo? Vzorně. Tady někdo je vevnitř. Čili tam bylo? Aha. To nechcem. Pírka chceme. Tady to funguje. Výborně. Jacob, what is he doing? Shit. Be careful. Zabije ho, žolka. Máš nábojů. The natives have a settlement on the other side of the mountain. Soon you will have your day. We both will. Just as long as you don't lose focus again. Máme hodinku a půl. What do you mean? You're sentimental about her. The Croft girl, I can tell because she's still alive. We can't afford to dwell in the past. You doubt me? You know what I've given to Trinity, what I've sacrificed, what I face. No. I'm fine. To čekaj, holka, že ti budem věřit, že jsi v pohodě. To either of us. Máš se líp oblíkat. I'd always protect you. Now who's being sentimental? I promise you. All of this will be worth it in the end with the divine source. You will live. A proč jsme hráli předtím takovou hru? Send your men to this settlement. Find out what they know. It's too dangerous. Není, zabijeme je. Let me have my pleasures. None of this will matter. Typický kuřák, po ránu. Constantine, you're needed in the holding cells. Když tady nevím, jestli je ráno, odpoledne, hodinky nemám. Always. Covid, jo.
jdem se podívat, ale ona má prostě ty prsa velký. Docela. Na jednou. Já vím, jsem chlap, no, pardon. Vás zajímá, jestli ona má nějaký koby, tam mě zajímá Lara. Oops. Get out! I'll find you! To nebude dobrý. Já tam ani nevidím, ty vole. Kde vás nahoru, ale? Lara, the train yard is on the north end of the gulag. I'll wait for you there. On my way. Strange being in the field. Jdeme pryč. Zase dostanu určitě. Dobře to. Tak. Šikovná holka. Je, co tady máme? Zase nějakou blbost, že jo? A military patch for Trinity. Mamejkej, díky, Emily, díky za like, vítej. Neskutečný. To je tak nepřesný. No spíš Lara je nepřesná. Tak to byla jako explozivní to, jo? Plechovka. Mi chceš říct. Tak jo, ok. Přetlak začíná. Hezké ráno přeju. No ale když máš přetlak s tím, že máš AK, to není moc přetlak.
Pojď, vyber ho. Jdeme za ním. Já mám všeho moc. A tady když ustřelím ten zámek, to nejde. Si některé věci nemůžu. Výborně. Tudy ne, tudy ne, tudy. Máme tady ohýnek. Výborně. Co já potřebuju? Co tam psali, že nám potřebuju? Ne, ani jedno. Ne. I've got to keep moving. Prostě já si myslím, že to tady ještě není. Jacob and join his people. If I can prove myself to them, jo, maybe tady. He will tell me more about this place. Jo, to se taky hodí. Inventory, výborně. Cože můžeme? No, to se taky hodí, protože jsme docela plný. Máme tady AK. Ale chci tohle. To lepší. Neříkám nic proti AK, ale je nepřesný jak prase teda. Hohohoho. Tam nebudu mít AK? Nevadí. Ale AK mi nepřijde, tak jsi viděl, jaký to má rostl, začne střílet, on to začne vytačit do okolo něj. To je hodně nepřesná zbraň taky. Možná to AK bude lepší. Já chci toho druhýho. Já se s tím prostě netrefím, já se mu zpátky AK. Já se mu zpátky AK. Tohle ne, jako... To je strašný. To je hodně pomalá opakovačka. Pojď zpátky k ohýnku, holka. Já si ho nemůžu vzít zpátky, to AK. Uf. Já jsem se lag docela. Tak jo. Teď to bude lepší už. Vrojí za chvilku. Dob si prtel. Tref si holka, ale... Vole, hořím. Ne,
Tak, ještě jeden jdem. Já se tím prostě netrefím. Já se tím netrefím. Ne, netrefím se tím. Trefím. Musím říct, že AKčku mimo nevolá teda. Ale tohle barlu být fakt nechci. Pancerovaný. Není úplně nejlepší tady to. Co s tím tady s tím vlastně? Nic. Tak, výborně. Obereme úplně všechno, co můžem. Bude to ideál. Samý tady usínačky. I think I'm close to the train yard. Are you there? No. Co tu ještě najdem? As we push deeper into the valley, I feel reassured that this is the work I was chosen to perform. Tady jsi se zasek, fakt? Stigmata, it was sensation. It is a... Jaj. Ale normálně jsem to měl? Ty jejich ty... Jo, to není tady. To je dolejc. Vypadá se to taky na to není těžší? A badge of rank in a military order. Nádhera? Vylez tam, ne? Co ti je? Proč jen tak umíraj? Proč umíráte? Tak uvidí, hele Lara, radši umřu, nebo? Aha, to je on. What took you so long? Ej, ej. I thought I lost you back there. Jasně, pohodě, Jenny. Not a chance. Thanks for getting já me out of to that place. Třeba nedal vůbec, ty. Let's move! We can get up through there! Ej, tak si myslím, že tam má tu citlivost hrozně přehnanou. Tak jo, teď to bude pro tebe novinka. Ups. Mám trošku ale problém, s myslím. Dolů! Vezmi někam plavu. To dáš, holka. Já si, že to nedám.
Dálko! No, já myslím, že bude sakra zima. Doufám, že se nezasekl úplně někde úplně. To bude ještě předtím, ty vole. Úplně to vidím. Já jsem takhle dlouho neměl oheň. Ne! Ty vole! Tak znova. Ale změním to nastavení. Počkej. To potřebuji ještě snížit. Tak. Přímo na něj, na týpka. Ne, jsem to chtěl teprve vybrat, ty vole. Ale to nevadí. To si zastřílíme, ne? Ne, nechte mě bejt. Náboje, aha. Ty vole. Ty vole, ale hodně bez nábojů, no. Když to je jenom plechovka, tak proč to předtím bouchalo? To je strašný. Tak, tebe si vememem.
Já si to po tomhle fightu dojdu uložit, ale asi. Až to tady všechno pozbírám, abych to nemusel sbírat znova. Mně se zdá, že bych mohl mít... Aspoň... Ne, to nechci, táhni. Tak. To máme, to máme. To máme vyzbíraný tohohle typka. Tohle máme vyzbíranýho. Tady se bereme. Tady. Tyhle ty plechovky. To je pro vztek normálně. Munice, šípy máme všechny. Tak. Jo, můžu? Jo, můžu? OK. Tak. Ale já jsem si rád, jestli se mi tam přibude ta nová zbraň, když už teda tam byl týpek, který ji měl. Ne, prostě není. OK. Tady bych bral. Tady to je strašný. No mám ale dobré to. Já jsem ani nečekal, že něco takového tady můžu mít. OK. To beru. Toho máme full. Tak, máme to uložený po zápasu, takže je to fajn. Tady jsou akorát mrtvolky. Zase jeden diktafumnej. Tak, jeden, druhý. Jacob, I think I'm close to the train yard. Are you there? Tak, výborně. Já bych bral ohniště tady někde. A badge of rank in a military. Co tady, tady, že... Počkej, tady tam bylo ohniště, když oni byli, ne? No, tady jiný ohniště, aha. Tak to je škoda. Já se tady docela zahřál. What took you so long? I thought I lost you back there. Not a chance. Thanks for getting me out of that place. Let's move! We can get up through there! Tak prostě tady není šance. Tak se to takhle dáme. Stačí jeden malý skok blbej a jsme v bitli. Jsme tam. Tak, hodná holka. Jsem si ještě sakra zima. Já tě budu trápit asi možná ještě dvakrát takhle, než to zvládnu. Ty věci po tom má.
Prostě. Ne! Proč? Tak on proběhne už jenom. To tak blbě letí. Tak. Co to tě pamatuje ta? Ta hra. What happened here? Tak jeden, druhý, všechno se hodí. Co kdybych se už nevracel? Tak, výborně, výborně. To máme hned. Stroučeno z paměť možná i potom za chvilku. Tak. A běžíme. Jenom mi trošku mrzí, že se to nedá fakt uložit. Prosím, prosím. Co mám dělat? O, jo. Tak jo. Ne, ne. Ježiš, mám konečně radost, tak takhle, jo. Nevím, proč se mi to teda odpojuje od Facebooku pořád. Take it easy. Drink this. It'll help. You could have left me in that river. Would you have left me? I have thought about it. What makes you think I didn't? Zack.
What makes you risk so much to come here? The divine source. Ty jsi mě zachránil. Jess, okay. Ale ona už taky. When I was young, it was just my father and I. He was an archaeologist too. Takže jsem asi spal zase až moc dlouho. In his last years, he was obsessed with myths about immortality. Of course, no one believed him, including me. Martine, díky za lajčík. Our last conversation was a fight. He took his own life. I thought I'd come to terms with it, but something else happened. And I saw something that I thought was impossible. It changed everything. I realized my father was right. He died alone and broken. But he died for something. Duck. So you believe the divine source is real? I honestly don't know. But if there is any truth to it, I have to find out. Mm-hmm. It needs to be researched and studied. It could make a difference to the world. It's not something to be hidden away. A difference is not always for the best. Would you wish Trinity to have the secret? Já jsem rád, že tomu všichni rozumíte. Myslím, že já. Then I would ask you not to abandon your quest, but to alter its path. Join me and my people. Help us repel Constantine and Trinity. Then after that's done. No. And you leave our valley untouched. Chtěl by to jako překladatele. Done the right thing. Když už k tomu nejsou ani titulky. No. I'm sorry. I can't do that. Can't. Or won't. I'll fight Trinity with you, but my goal remains the same. If I give up now, you'd feel like you'd be letting him down. Not just him. To je solistka. I need answers, Jacob. I need to understand. You're leaving. Right now, my concern is for my village. It's over the mountain pass. A day's journey on foot. Hmm. But there may be a faster way through the old copper mine. You rest. I'll be back soon. Tak jo. Všechno pochopíme. Sama opět. No jo. Jacob, are you there? Damn it. Jseš na to sama. Co to je tady to teda? Jo, relik. To nechci. Mission. Výborně. Uložíme si to. Alone again. Jacob's gone ahead. There's something about him that I can't quite put my finger on. It's strange, but almost comforting. Tak. Like I could tell him anything, and it wouldn't faze him. Víš? I sense no judgment from him. Tam to bylo fajn, že tomu člověk aspoň fakt trošku rozuměl, ale teďko... My instincts tell me he's a good man. He saved my life. I think... Tak. Výborně. Jdeme na to. Ale tady už jsem byl? Že jo? Don't shoot. I'm with Jacob. He told us to wait for you, but these bastards found us ano, first. Jistě.
Je to musím jít tady, tady. Oh God, are you all right? I'll live, but I need a safe place to rest in case the invaders return. There's a cave across the bridge over there. A wolf den. They won't look there, but I can't clear it out on my own. Not like this. If you could kill them, we'll have a safe place to regroup. I might even have something for that pistol of yours. Can you help us? No, jasně. Yes, of course. Stay out of sight. I'll be back. Ale že jsem je zničil, ne? Jacob was right about you. Do not let the target slip away. We need to know why they were following the problem. Hostile spotted! I see her! Take her down! If there's someone in here, it's safe. You can come out now. Kluci, vy jste nám tady poumírali jako až moc rychle. Tady to můžu? Můžu. Co s tím streamem dneska je? I was trying to catch up with him when the invaders caught me. Before I was born, the witch killed my grandmother. Prostě se to samo rekonektne, ale jako během milisekundy. Always talked about revenge, but I never thought he'd actually go through with it. There isn't much time, and I'm in no condition to go myself. We have to find him. I'll head out that way and see if I can pick up his trail. Tam je taky někdo schovaný, ne? The path to the veil is through the cave to the east. Ale běž dolů. No safety gear. Nothing to protect the workers. Ne, nic. Takže sem, jo. Takhle tudy rovně. Dobře, no. Jacob's people were forced to work here. A to je poslední, co pro vás dělám. Byla jako ty, jo? Ne. Tak. Pájo, díky za like, vítej. Tak ještě mi řekni, že tady něco bude. Někdo. Když to bylo zavřený celou dobu. Laura, I found a radio on one of the invaders you killed. Can you hear me? Loud and clear. I can monitor the invaders frequencies from here while I patch myself up. I'll let you know if I hear anything. Wow. Pěkný den přeju. Došel jsi skoro v závěru streamu. Tohle potřebujeme. Bez toho se nehneme. Žádný skill nemáme nic. Ale save se hodí. Tak ty, kam pro tebe jdu až? They angered Sabayaga, she drove them all mad. Grandpa told me all about her. She lives in a magic house that can walk with the legs of a bird. The house with the bird legs. I trust Grandpa. He was in the gulag when the Soviets took my grandmother into the veil to help them study the ruins. The witch killed her, and he's never forgotten that. But a witch straight out of... Shit! Ne. Steady.
fakt se mi to nelíbí, kam až lezu. To jsem zase přijmul nějaký úkol. Si připadám jak vědáčku. Laura, hang on. I'm picking up a transmission. You need to hear this. What the hell is that? It's walking. Huck. What the? Wow! Not close. Já se ho teď mám pak dostat. Did you hear that? That was the witch. Something's definitely happening out there. Whatever it is, we'll get to the bottom of it. Did some say? Mein Gott. Ještě jsem si to uložil, co? Ještě jsem ten ohýňek použil. What more can you tell me about the witch? Ještě tak tam musím jít znova, ty vole. Tak to je. Já nechci. When the Soviets were here, they tried to build an outpost in the Vale. Já nechci. Baba Yaga, and she drove them all mad. Grandpa told me all about her. She lives in a magic house that can walk with the legs of a bird. Ne. A to byl kousek. Tak ještě jednou. Teď už to půjde. Aha. Jenom bych ji třeba přestal rád poslouchat. My people stay far away from that place. They have for centuries. When the Soviets were here, they tried to build an outpost in the Vale. Tak jsme tu. She drove them all mad. Grandpa told me all about her. She lives in a magic house that can walk with the legs of a bird. Šikovná holka, vyleze. The house with the bird legs. I trust Grandpa. He was in the gulag when the Soviets took my grandmother into the Vale to help them study the ruins. Vylez. The witch killed her, and he's never forgotten that. Shit. Steady. Dolezla si tam. Tak. No jo, Romane, no. No to není prdel tady skákat přes tady ty kravinky. Pro ní. Tak. Walking. Huck. What the? Jsi krása. Já si to chci uložit tady. Já si to tady chci uložit. Aha. Is there any more sign from Grandpa? Are you still on the path to the Vale? Se pojde zpátky. Výborně. No, but I'll head back and look soon. Just take the wooden path along the cliff. It'll lead you right there. Tak, už tam skoro budem. To je silná. Hej, obdivuju, normálně. Já ji tak obdivuju. Co si našla, holka? Že se to za mnou zavře, že jo? Tak. Trošku to tady vybereme, když už jsme tady. Ale chtělo by to ohýnek. Fakt by to chtělo ohýnek. Já chci ohýnek. This was some sort of a shrine. Pilgrims came here to show their respect. There. At least this counterweight still works.
To nechci. Ukaž to. Tak to dáme teda vejš, no. Dobře. Já to potřebuji. Je tady. Hej. Takže zavřeme, někam to pošoupneme a uvidíme, co se stane. Takže já to moc jako nerozumím teďko momentálně. Aha, já mám byla tamhle nahoru. Výborně, už to vidím. Ale co si pomůžem? Těžko říct. O, tady něco je. Ne. Tak. Nic nebude dělat? Já si myslím, že ten že musím pustit dolů. A pak až. Tak, co je to prosekat? Teď to pustíme dolů. Pak to pustíme tam odsaď. A ono to půjde. Já to vidím. Že jo. Jo. Co tady zajímavý kombinace. Mám to úplně na max, mám to úplně na max. Tak kušuj! Ani hovno. Ani hovno. Takže to nefunguje. A teď to můžeme táhnout víc, jo. What's this blade? Špatně. On se počká na ten vítr. Teď. Pojď, čolka. Yes. Tak. Tak pojď. Tam dojdeš. Já ti věřím. Já si nejdřív plechovku, pak si to tady přečtem. Wow. It's a codex. This
one is a series of meditations on willpower. Uh-huh, okay. Hlas Bohu, hlas Boha. My to máme hotový, jo, tady. Ne, ještě to nemám hotový. The Wicked Veil isn't far now. Just head down that wooden walkway along the cliff. Budu mít tady hotový. A ceremonial cloth worn by Tak kam jdeme? Může mi to někdo říct? Oh. Málem jsem skapal. Hohoho. Jako... Já už chci ohýnek. Fakt chci ohýnek. Že jdu někam pořád dál a dál a já vím, že když tady umřu, tak budu mít velký problém. Nadia, I think I found your wicked veil. I don't know if it's Baba Yaga, but there's some... Nadia, my granddaughter. I'm out here. Be careful. No. This is her land. Nemám. Mám. To mi neříkej. Bože. Já jsem tak rád. No, ukaž se, co můžeme vycraftit. Lano máme. Jo. Více nábojů. Se hodí. Faster healing. Bylo lepší. Tak. Initial contact was made with. Kytičky. Je, halus. Ona je zfetovaná. Wow. Ne. Se mi nelíbí. Rozdecháš. Laura. Tati. No, it can't be. No, wait. Nevím, jestli tohle jsem chtěl zrovna teda. Wait. Where am I? How far does this path go? Konceš. It's not real. Not him. Vlci. Dad, stop, please. Don't. Já to nechci hrát. To nechci hrát. Hele, a jsem doma. Konec. Dobrý, pohoda. Why are you doing this?
Nezabij se! Řeci. No těžce si ta je. A dokonce se i oblíkla, ani nevím, co si dělá. Kdo by chtěl takový kytičky? Já už něco zpátky. Já už to nechci znovu vidět. Any idea what this place is? I see ducts and pipes. Soviet from the looks of it. It has to be the outpost the Soviets built to study the ruins. My grandmother was a scholar and they brought her here to help with her research, but that was the last time Grandpa. No to bylo v Mrazíkovi, ne? There was only one survivor. Se inspirovali. Trošku větší hardcore teda, no, ale jako. Made them do things. Tady ta ježiba byla trošku zakrklá. Než ta druhá. Someone's been in here recently, building on top of the ruins. What do you see? Some sort of makeshift distillery. Chceš pomoct? Shit. Of course. She's refining the pollen, weaponizing it. There's no magic here, Nadia, just someone very clever. Wait, but if it is just a person, then wouldn't the pollen affect her too? Oh. If she can resist it somehow, then so can we. Jen pojď. Nevím, jestli jsem to udělal včas, nebo to prosklo samo. It's been weeks since these bastards dragged me from the gulag. From Yvonne and my daughter to this strange veil. They have tasked me with finding some way of counteracting. Já jsem si to jenom nadouchal, ale ona. Ona to je každý ráno k snídani. It has to be for my grandmother. The witch killed her and now she's going to help save grandpa just like in one of his stories. Nadia. To se fakt dělat úkol pro chlapa, to je docela pohoda, ale ta ženská si pořád něco vymýšlí. Beze srandy. Já už ty hubičky nechci. I don't have the words to describe what I just saw. I went inside the wicked veil looking for Nadia's grandfather.
I barely escaped with my life. It was like a fairy tale. No. A broken, filthy mirror. No. Tak. I'm not going back in there without the antidote. Nemůžu, jo, odsaď. Prostě odsaď nemůžu. A tudy jsem přišel, ne? Nebo ne? Jo, tudy jsem musel přijít. Ne, tudy jsem přišel, aha, ok. A sem nemůžu, jo? No prostě nemůžu. Jaj, ta krajta. No se mi chce tady skákat po všem možným. Tak, šipulka. Ale tady se vracím zpátky. No tady jsem právě taky byl. Tu ty houbičky. Aha. No já musím... Ne, musím sem. Běžím dobře, no. Pořád rovně. Ale i tak tam mám ty úkoly. Ty pič. No, aspoň jsem se vrátil zpátky. Tomuhle říkám rychlý cestování k bodu, kde jsem se zasek. Tak, jsme tu? Jsme tu. No musím tudy. Ne, nemusím tudy. Ale to je divný. A tam vede cesta tamhle tudy zase druhou stranou. Jestli tady to fakt cesta. Tak to si jak musím obejít? No si jo. Já tam musím nazbírat ty houbičky. Či co? A proč já tomu pořád říkám houbičky? No, přelezeme sem. Tady něco seberem, tady něco seberem, tady, tady, tam, tam, tam. Tyjo, toho je, co to je? Prostě chci sem. Tam dojdem. Nevím, proč tam ta trasa teda nefunguje. Ale budiš. A tady budeme mít ty lana připravený, takže by to mohlo, možná mohlo fungovat takhle v pohodě. Jenom bych bral to, co jsem měl v té jednice, že bych se mohl rychle přitahovat. To by bylo fajn. Tak. Jejde, to je lezeníčko. Aspoň, že už to nemusím podnikat znova. Tak. Co úplně někde mimo? Pff.
To asi není úplně v pořádku. This must have been a sensor to burn. Tak jsem sem asi nepotřeboval, abych tak typnul. Jdeme zpátky. No to nevyskočí. Tak tudy to nebylo. A takhle se neslejzá. Ne, to není dobrý místo. Cí krásu, tak kudy? Tudy jít nechci. To je prostě tudy. Jo, ona nechce do těch houbiček. Já si ji nedivím. No, musíme tudy pryč, no. Ale nejít úplně tam, kam jsem chtěl, teda tam, kam jsem šel. Dolů to taky nejde, ale. Dole by mě čekala smrt. Až tamhle možná. Ne, tam nic nebude. Tady vylezu ven. Já to nechápu. Že by zase zásek někde. Mně se nezdá, že by byl v nějakém takovémhle komplexu. Absolutně se mi nezdá, že by byl v nějakém komplexu. To se mi... Tohle se mi fakt nezdá. No dolů jít nemůžu. Tohle tahle po té straně, ale... Ale tam já nemám kudy. Mně se zdá, že ta mapa ukazuje trošku nesmysl. Celá dost velký nesmysl ukazuje. Tak, rádci. Ne, zpátky ne. No a už jsem prostě zase mimo. Tudy se to prostě nevede. Já musím zpátky do těch míst. Jsem tady to. Když už tady na mě zablesklo. Ale tudy se stane povedeno. Ale kam tudy? Nahoru to nejde. Tady zalezu. Takhle jdu rovně dobře. Jdu rovně, tak to bude fajn. Pořád jdu dobře rovně. Ona je pořád světovaná určitě. A už jsem zase úplně někde jinde.
Že by? Ne. I never held my daughter. They took her from me. No, ale... Podle mapy jsem úplně někde mimo. Podle mapy bych tam měl tamtou dírou. Což mi nějak nedává smysl. Musím to vyprdnout a budu mít pryč. Já bych měl prostě tudy a to je... To je sem. No už jsem tu někde. Ale popojdu trošku zpátky. A jsem úplně někde jinde. Mně se zdá jako, že... Tam mapa trošku kecá. Musíme takhle, jestli se k tomu dostaneme. No to vyhledávání, to je na kvečku, ale... No já si myslím, že všechno ode mě docela dost daleko, no. Ah. No a takhle jsme kde? Takhle tady mám Laru čtyřikrát. Já se teda kouknu takhle. Já jdu prostě mimo. Já bych to měl mít. Tamhle vedle sebe. Podle všeho. Což je blbost. Já si myslím, že to mapa je trošku mimo. Já se portnu asi ještě někam jinam. Right, Nadia, I'm back at the installation. Any advice on where to start looking? Okay, first, the seed pods. The flowers grow inside the caves around there. There's never enough of them to make you sick, so you should be able to gather some safely. The livers should be easy. The deer Tady máme ještě jeden kemp, ale... ...on the flowers, so you'll just need to track them down. As for the insecticide, I have an idea where we might find some. Grandpa taught me to read Russian, so I'm going through some old equipment manifests to see if I can find out where they stored it. I'll let you know when I find it. No to je zase úkol ženský, to je jasný. Si nerozumí. Neví kdo, co, kam, proč. Hlavně, že tam potřebuje hrozně moc. Tak uvidíme, zkusíme jít sem, jo, teda. To bude místo, kde jsem byl teďko, ne? To bylo asi nejhorší. Ne? No a teďko jsem v tom městě. Kde jsem měl asi bejt? No, ty víš? Jasný. A už jsem tady. Klacíky potřebuju. Tak to byla docela velká hlus to město.
No jasně. To bylo ještě z těch určitě kytiček. Jak si to nedovedu vysvětlit, holku. A každopádně už se blíží 12. hodina, tak to pomalinku vypneme. Lara, I got something you'll want to hear. I'm patching you in. Bravo team is still MIA. We haven't got any transmission since the distress call. We're gonna need to send a rescue party. Finish up your patrol around the Soviet installation. See if you can pick up the native girl's trail. She's involved in Bravo's disappearance somehow. We need better intel before we send more of you in there. Copy that. Can you get somewhere safe? I'm in one of those old safe houses and I have stairs set outside. Worst case, there's a tunnel on me that I can use to escape, but I still need to finish going over the manifest. Is this normal for you, Lara? I'm not used to it. Yeah, people trying to kill me. I don't think it's something you can get used to. Porad chudák nemá ani nůž, ty. Tak. A teď už budeme mít pět. Houbičky berem. Tak, máme to všechno. Ne, ne. Co to tam vidím za úkol? Co tady? Že tam bude medvěd? Že on tam bude medvěd? Já si myslím, že jo. To bude v pytli. Tady jsem jednou byl, ale ne. Šel jsem sem předčasně asi teda. Čuš. To jsem jako nezabil, jo? Zabil. Tak. Máme všechny, máme splněný úkol snad. Pak už můžeme jít v klidu dál pokračovat teda v příběhu. Máme kůži až kam. Ještě ne? Ještě tady máme něco? Jo, tady ještě jedna vlčí smečka, trošku větší. Tak vysypeme ještě druhou velkou vlčí smečku, to je tak akorát na těch 5 minutek. Myslím, není nějak extrémně daleko. Jenom kolik má nábojů? 17 nábojů, ty vole. No. To není úplně ideál. Zrovna na ně. Kde to je? Tady dole. Si děláme pár. Nebočkej, tak ne? Ne, děkuju, nechci. Nechte si ty úkoly vaše praštěný. Co tady ještě? Kde je? Tak, lidi. Sestřelili jsme si to. Zajdeme do táboru. Nějakýho. Tady máme nějaký kemp. Na druhou stranu. Výborně. Ale to je nahoře a já nevím, jak se tam leze. Já nevylezu. Nahoru do kempu.
si myslím, že ne. Jo, vylezu. Uložíme to. A jdeme všichni, nebo já aspoň jdu papat. Pak půjdu do kina, nejspíš, podle všeho, a pak se uvidíme. Ne, nevím kudy kam. Nevím, fakt nevím kudy kam. Kde já mám nějaký ten oheň, nevíte kde jsem ho měl. A večer dáme teda ty varzonky. Potřebuji ohniště. Akutně potřebuji. Ničeho se neboj, holka. Já potřebuji jenom ohniště. Absolutně nevím, kde je. Tady máme jedno ohniště. Na co jdu? Počkej. Jo, na Vyšehrad. Trošku odreagovat se. Vyšehrad film? Myslím, že se to jmenuje. Lez nahoru. Tak co ti je? No prostě do toho kempu nevleze. Ach jo. Tak co s ní lidi? No konečně. Máme kempík. Končíme, uzavíráme, koukneme se, co tady máme akorát novýho, ať máme připraveno. Něco tady svítilo, ale nic nevidím. Nic nevidím. Tak nevím, proč tam je křičník. Vidíte něco, co by stálo za hří? Já teda ne. Outfit nějaký určitě, že jo? Čem bude Lara nejhezčí, co jo? Ježiš, no, necháme to na příště. Tak si mějte krásně, popřeju vám dobrou chuť a večer. Tak čau čau. Hele, narváno, v budicích je úplně prázdno na to, tyjo. Tam jsou obsazení 3 sedadla. Tak zdar.